Také paní Tomková patří mezi seniory nad 80 let, kteří se zaregistrovali na očkování proti covidu. Jí přišli do domova s pečovatelskou službou ve Frenštátě pomoci zaměstnanci města. Proč půjdete na očkování vy? Jestli půjdu? Já si to nevím ještě. Já jsem chodila každý rok, jak byly ty očkovania, ta chřipka a to. Já na to nenadávám, já nevím. To bude možné, tak když tak tady zase přijdeme. S registrací tentokrát radila pracovnice městského kulturního střediska společně s vedoucím kina. Jejich pomoci využilo celkem 40 seniorů ve dvou domovech s pečovatelskou službou. Všechny zkoušky proběhly bez problémů. Víceméně chodili postupně po jednom, sedli si, většina důchodců si chtěla ještě popovídat, takže samozřejmě samotná registrace trvala 2-3 minuty podle toho, jaké bylo připojení. Tady to bylo horší, na Rožnovské to bylo samozřejmě jako zase s tím signálem lepší. Jaké byly reakce těch lidí? Samozřejmě byli rádi, že jim někdo pomůže. Myslím si, že to tady vneslo zase nějaký takový nový nádech, že mají pocit, že jim někdo pomáhá. Zvládli by to ti lidé sami bez pomoci? Určitě ne, to jako to vůbec nepřichází v úvahu. Navíc oni nemají počítače a jak by se jinak zaregistrovali. Tam to nejde jinak. No. Prostě buď jich někdo zaregistruje, nebo prostě ta pomoc je oprávněna. Za těmi, kteří nemohli přijít do společenské místnosti, přišli pomocníci přímo do bytu. Můžu? Jistě. Nejen seniorům nabízí Frenštát pod Radhoštěm pomoc při registraci na telefonní lince 773 047 765. Obyvatelé města na ní mohou o radu volat denně od 8 do 18 hodin. Radnice nabízí také osobní schůzky na úřadě nebo návštěvu přímo v bydlišti zájemce.